Před týdnem opustila fyzické tělo naše dlouholetá dobrá známá. Bylo jí téměř 85 let a žila v seniorském domě. Ten den odpoledne byla na koncertě, v podvečer diskutovala s kamarádkou, pak zašla do kaple a v 8:30 večer, když za ní přišla sestřička na pokoj, ležela na lůžku. Nedýchala. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Poklidně umřít ve spánku je snem každého z nás. Můžeme udělat něco proto, abychom stejně laskavým způsobem, až naše svíčka vyhoří, odešli i my? Zde je moje zamyšlení. Maruška. Všeobjímající, každého chápající a přijímající, věčně usměvavá, všeodpouštějící a plná lásky ke všemu a všem. Bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. A pokud náhodou cítila splín, stačilo pár slov a už se vrátila ke svému laskavému naladění. Svými bolestmi nezatěžovala druhé. The tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Ve svém pokojíku se často dívala na fotografie svých milovaných. Na tatínka, kterého v roce 1945 v posledních dnech války roztrhal granát. Na bratra, který tragicky skonal při vypalování meze. Na sestru, u níž po smrti maminky žila. Na manžela, který tak brzy odešel na selhání jater vlivem alkoholu. Na syna, jehož pomalému odcházení byla svědkem. Mohla bych popisovat další rány, které ji stíhaly, ale ona vše v pokoře přijímala, odpouštěla a zapomněla. No expression, hide my head, I wanna drown my sorrow, no tomorrow, no tomorrow. Vlastníma rukama míchala maltu, když své pomocí s manželem stavěli rodinný dům. A protože toužila pracovat s dětmi, dálkově vystudovala pedagogickou školu. Ale když jsem prohodila, že život měla těžký, divila se. Ano, žijeme přítomností, minulost je za námi, posloužila k zocelení a poučení. And I find it kind of funny, I find it kind of sad, the dreams in which I'm dying. Bude nám velmi chybět, říkala sociální pracovnice. Ona na rozdíl od ostatních byla za všechno vděčná a stále děkovala. Dávala nám tak sílu dělat i něco navíc. Před pár lety Maruška napsala. Našla jsem odpovědi na otázku, co je smyslem lidského života. Vím, že v životě není nic náhoda a naše životy jsou vedeny. A tak vše přijímala s pokorou. Hledej chybu, opět cituji, kterou posuzuješ u bližního nejprve v sobě. Měj se na pozoru před negativními myšlenkami, slovy, silami. Nepodléhej emocím, usiluj o vyrovnanost. Opravdu Maruška druhého nekritizovala, dokonce ženy v seniorském centru, které k ní nenašly vztah, cestou na oběd dokázala pohladit po hlavě. Úžasné, vidíte. A aby to bylo konkrétní, ona do tohoto zařízení roky každé pondělí a s osobně upečeným koláčem chodívala svým starším spoluobčanům přečítat. Lékaři mi vrátili zrak, odstranil jí šedý zákal, tak já ho použiji ve prospěch druhých.
I find it hard to tell you, I find it hard to take. Její pokojík byl svědkem častých návštěv. Každého vítala s otevřenou náručí, každému dávala najevo, jak je cenný. Začínající zdravotní sestřičky se k ní opakovaně vracely. Přicházely si pro ocenění, lásku a úctu. Také my od ní odcházeli osvěženi s touhou se jí podobat. Jsme šťastní, že jsme ji poznali, protože až do konce života nás učila přijímat život s láskou. Kdo se ve svém pozemském životě ve vůli Boží usilovně snaží, kdo Boha miluje nade vše, kdo miluje i bližního svého, ten zažívá šťastnou hodinu umírání. Marie byla nenápadná, ale ve své duchovní kráse veliká. A na závěr se zaposlouchejte do jejího hlasu. Nahráli jsme ji před pár lety. Zazní její nejmilovanější modlitba. Díky ti, Bože, že ti sloužit smím. Dík za to, že tobě náležím. Za lásku tvoji, za ochranu tvou. Dík za pokrm a střechu nad hlavou. Za všechno velké, co mi dáváš. Dík za malé, co mi ponecháváš. Za všechny písně, co pro mne kdy zněly. Za tento okamžik, za tento okamžik a život celý. Za klidný den i temnou noc, abys mi v tísni spěchal na pomoc. Za chvíle úsměvů i za bolesti, za to, že s tebou smím je nesti, abych ti byla ještě blíže. Děkuji ti za bolest kříže i za velké světlo vzkříšení. Dík za všechno, můj Bože, dík za všechno, můj Bože, jen ty víš nejlíp, jak je mi. It's a very